Čeky! Čekům! Čeky! Čekům! Čeky! Čekům! Češi, pojďte s náma! Češi, pojďte s náma! Češi, pojďte s náma! Cigáni! Do práce! Cigáni! Do práce! Tak tyhle pokřiky, na které jsme byli dosud zvyklí spíš z jižních a severních Čech nebo severní Moravy, už hlaholí i na východě Čech. Ještě donedávna moc lidí v republice ani netušilo, kde východočeská vesnička Staré Ždánice vlastně leží. Když ale místní radnice nechala zazdít autobusové zastávky, protože se tady údajně scházela omladina od sociálně slabých obyvatel z místní ubytovny, dostali se Staré Ždánice na Pardubicku do hledáčku médií. Jeden z místních obyvatel dokonce pozval do obce dělnickou stranu sociální spravedlnosti, aby jim její radikální příznivci údajně pomohli sjednat v obci pořádek, a extremisté velmi ochotně brzy dorazili. Když slyšíte, že někde pořádá mítink dělnická strana, vždy se v médiích objeví, že jsou to extremisté, neonacisté, rasisté a podobně. Některé rodiny odjely před konaným mítinkem ke svým rodinám, kde jsme informovali romské obyvatele, aby nevstupovali do tohoto mítinku, aby všechno proběhlo tak, jak bylo nahlášeno, především tedy mladé Romy. Zoufalství lidí, kteří bydlí přímo v tom okolí z toho domu, tak musí být takové, že když se nevyspíte, když prostě pořád jste v hluku, ve stresu, je tam policie snad denně, protože tam jsou roztržky, že mezi těmi občany, jako já už se jim ani nedivím. Dostávali se nám do dílny, nedostali se tam. No a starosta mě řekl, že je musí vyfotit, tak je mám moci vyfotit, tak oni na mě budou čekat nebo pozovat. No a to je nechytné. Celkově přestupků proti loňskému roku nebo trestných činů nepřibylo. Ten nárůst, jak se říká, že je enormní, skutečně není. Tento muž byl jedním z desítek obyvatel Ždánic, který si na mítink přišel postěžovat. Pan Petříček šel dokonce tak daleko, že když se mu ztrácelo železo ze zahrady, začal si ji hlídat se zbraní v ruce a z té i na výstrahu střílel do vzduchu. Už tam byli asi 4krát letos, no a byla tma, věděl jsem určitě, že tam někdo je, jelikož tam mám dřevo složeně takový, tak jsem nikoho pořádně neviděl, ale věděl jsem, že tam je, tak jsem vystřelil do vzduchu. No, jeli jsme to sepsat na policii, všechno, nakonec pistoli mě zabavili teda po čase, když mě měli vrátit, tak jsem musel zaplatit pokutu a ještě mě bylo řečeno, pokud si nebudu souhlasit s tím zaplacením, takže můžu dostat pokutu ještě větší. Od extremistů se obyvatelé Ždánic ochrany ale nedočkají, jak možná naivně čekali. Domnělá podpora staroždánických se zvrhla v předvolební mítink dělníků. A když někdo z občanských aktivistů chtěl promluvit nebo se zeptat na otázku, která nebyla pořadatelům po vůli, byl vykázán. Tady ten pán neustále chce tady nám počívat, že my jsme rasističtí. Ne. Nejsme žádní rasisté, chceme jasná pravidla a pokud se vám to nelíbí, tak samozřejmě tady musíte být. Lidi, já se ptám, já se vás ptám. Už se ptáte půl hodiny, tak Já se vás ptám, jestli jste rasisté, ptám se vás. Jste rasisté? Pán se ptá, jestli jste rasisté. Já nechci akci diskutovat. Vypadni od moje děti. Policie byla na celou akci dobře připravena, nechyběli těžkooděnci ani psovodi. Situace se začala komplikovat, když se chtěl dav přesunout k ubytovně, včetně místních obyvatel, narazil ale na nepropustnou hradbu policejních těl. Myslíte jí domů! Myslíte jí domů! Myslíte jí domů! Myslíte jí domů! No je to hruza, proč je chrání? My domácí, ale nemůžeme jít domů ke svým barákům, kde to jsme? Já jsem paní vnuk, tak nebudu stále. Já jsem paní vnuk. Místní občané byli nakonec puštěni po tom, co samozřejmě prokázali, že bydlí v této ulici nebo tady v obci. Ostatní občany jsme nepouštěli z důvodu bezpečnostních, a to protože na konci ulice je dům, kde žijí Romové. Těch se do Starých Ždánic, které mají kolem 600 obyvatel, nastěhovalo podle odhadů kolem 200.
Vlastníci objektů mají obvykle zajištěno, že příspěvky, které obdrží za tyto skupiny osob, dostávají přímo na své účty. Nechtějí vůbec poslouchat a kradou a děti si tady běhají po krámě, berou si, co chtějí a my to pořád hlídáme a máme platný, protože nás neposlechnou a nejde to s nimi. Jak tedy soužití sociálně slabých s místními může pokračovat, se dá jen stěží odhadnout. Problém určitě je to sestěhování romských obyvatel do jedné lokality, do ghett. Určitě to není ideální způsob. Je tento problém prostě celorepublikový určitě. A je potřeba, aby vznikla nějaká akceschopná instituce, která by soustředovala, řekněme, na úrovni té místní i regionální politiky, tak samozřejmě, ale i třeba odborníky, kvalifikované odborníky z řad Romů. Tam to může dojít ke skutečnému pogromu. Pokud se něco nebude dít, tak tam skutečně ne extremisté, ale obyčejní prostě lidé vezmou vidle a půjdou na Romy. A to nahrává opět radikálním hnutím. Proto jsou zřejmě zoufalí obyvatelé Ždánic s snadným soustem a rozhodně to není jen problém starých Ždánic.